Já vás zdravím už u 10. dílu z World of Tanks. Takže tentokrát pojedeme z T1 Heavy. Jo, a dostal jsem už k Vánocům BT7 Art. Možná si někdy natočím, ale nevím, ale teď pojedeme z T1 Heavy. A snad mi to po dlouhé době půjde. Stěším trošku. Se omlouvám, že jsem to dlouho nebyl, ale jsem řešil stěhování, no už žiju sám, no, tak proto jsem tu nebyl. Ale tady budu trošičku natáčet pravidelně. Snad teda pokud to nevítne. A... jdem. No, už mám nejlepší dělo a nejlepší věž, si můžete šimnout. Jen potřebuji pásy a motor se na lepší. Jinak je dobrý. Teď si pojďme s ostatními, co vypadá, že kdo se otočí jako růst zajímá. A on se za mnou. Teď to půjdeme a pomůžu nějakého kreténa. Jo, a chtěl jsem se vás zeptat, mám natáčet tu, jak se to jmenuje ta hra. Modern Strike, mám ještě natáčet, dobře, to mám srát. Jako mě to moc nebaví, ale jestli vás to baví, tak to natočím, to je jedno. Ahoj. Jo. A sakra pás, asi nemá smysl opravovat. A jdeš? Kurňa. Střel. Tak. Jo, bysme mohli dát. Hezky. A pojď. Ty, já se trefím. Ha, dingo. Parchant. Zůstaň na místě. Furt zůstaň, on vyleze. Kaš na tomto, on vyleze. A teď. Ty vole, já jdu pryč. To nejde, já jsem mimo. Hej, zle, ne, hnusnej, jen ta sedmička. Ty má dingl! Já musím pryč, já se musím dál bácha tam toho. Na MT7 kašlu. Ty já zase netrefím, klasika. Abych já trefil, ne? To já jdu sundat, pokud mi ho teda neukradnou. Jili! A teď čurák, on tam musí vlítnout, ne? Tak, kretem. Ach jo. Já střelím a on mi tam vítne. Tak to fakt miluju. Na kosu dáme, sakra. Namíř. Střel, tak. Namíř. Nabí. Střel. Takže namíř, nabij, střel. Namíř, a ta sedmička, sakra, tam mi tak sere. Pojď sem. Střel. Ty vole, ne, já musím pryč, sakra, myslíme. Sakra, pitomá MT7. Snaž se. To dáš. Ne, ty vole, snaž se. On zase nemá koupení, vy, nemáš koupení, ty vole, opravy. Blbeček. No je po tobě, vole. Levy se už nehejbej, ne, ne, nejed za ním. Nejed za ním. Otoč. No comment. No comment. Lidi, tak tohle fakt nešlo. Co tady to fakt mám za tým, já? To fakt nešlo.
To nešlo. Ale snažil jsem se. No nic, tak doufám, že se vám tady to video líbilo po dlouhé době. Pokud jo, dejte like i odběr, když tak sdílejte. A zatím u dalšího videa. A čus!